Dobrý den. V dnešním cvičení, na prvním cvičení z axonometrie, se podíváme na polohové úlohy a následovat budou řezy těles a průsečík přímky s tělesem. Víceméně všechno se řeší podobně jako v Monžově projekci, akorát tyto úlohy teď budeme řešit právě v jiném promítání a to bude axonometrie. V příkladu 1 máme zadanou přímku P axonometrickým průmětem a axonometrickým pudorysem a naším úkolem je najít stopníky přímky P, tedy pudorysný stopník, bokorysný stopník a nárysný stopník. Pudorysný stopník se hledá nejjednodušeji v tomto případě, kdy máme zadanou přímku P a P1. Najdete jenom místo, kde se ty dva průměty protínají. To je průsečík přímky s axonometrickou pomocnou průmětnou s tou půdorysnou. Pojďme na nárysný stopník. Nárysný stopník leží je místo, kde přímka P protíná nárysnu. To znamená, je to bod ležící v nárysně, v rovině XZ. Takovýto bod se nám do půdorysu bude zobrazovat na osu X a zároveň na přímku P1, takže N1, půdorys nárysného stopníku, bude ležet v místě, kde se přímka P1 protíná s osou X. Na ordinále, což je v axonometrii rovnoběžka s osou Z, a na přímce P budeme mít nárysný stopník N. Bokorysný stopník se hledá podobně. Bokorysný stopník je bod, ve kterém ta přímka P protíná bokorysnu, tedy rovinu YZ. Půdorys bokorysného stopníku najdeme podobně jako u toho nárysného stopníku v místě, kde P1 protíná osu Y. Bod M bude na ordinále a samozřejmě na přímce P. Tady se nelekneme toho, že bod M nám vyšel pod M1. Je to z toho důvodu, že ten bokorysný stopník leží pod půdorysnou. Tak proto se nám vlastně bod M zobrazil dolů. Všimneme si, že když mám bod na přímce, třeba N, tak se zobrazuje tak, že on leží na přímce ve všech průmětech. N leží na přímce P, N1 leží na přímce P1. Nemůže se v některém průmětu zobrazit mimo, protože axonometrie jakožto rovnoběžné promítání zachovává incidenci. Pojďme na druhý příklad. V příkladu 2 máme dané průměty přímky B, B a B1 a průměty bodu A a A1. Naším úkolem je bodem A vést rovnoběžku s přímkou B, nakreslit zase její průměty. No a pak budeme mít dvě rovnoběžky A a B a my máme určit rovinu, která je těmito dvěma rovnoběžkami určená. Takže pojďme na to. Nejprve rovnoběžka bodem A s přímkou B. Ta se zobrazí v axonometrickém průmětu jako rovnoběžka s přímkou B a v axonometrickém půdorysu jako rovnoběžka s přímkou B1. K určení té přímky A potřebuju oba tyto průměty. No a teď pojďme sestrojit stopy roviny, která je těmi dvěma rovnoběžkami určená. Pokud leží přímka v rovině, tak má stopník na stopě. To je jasné, to už známe i z Monžovy projekce. Takže já začnu třeba půdorysnou stopou, to bude přímka, která bude spojovat půdorysné stopníky přímky A a B. Pojďme ty stopníky najít, spojíme a máme půdorysnou stopu. Pojďme se podívat třeba na bokorysnou stopu. Bokorysná stopa bude spojnice bokorysných stopníků přímek A a B. Takže zase najdeme stopníky, jak se najde bokorysný stopník, víme z předchozího příkladu. Bokorysné stopníky spojíme a máme bokorysnou stopu. Nárysná stopa, to už je jednoduché, protože
oni víme, že s půdorysnou stopou se musí protínat na ose X a s bokorysnou stopou se musí protínat na ose Z. No a tím jsem příklad vyřešili. Všimněte si, že ta rovina není úplně obecná. Pokud jste přesně rýsovali, tak půdorysná a bokorysná stopa vám vyšly rovnoběžné s osou Y. Je to totiž rovina, která je v prostoru kolmá k nárysně. Příklad 3. Tady máme rovinu beta zadanou stopami, půdorysnou stopou, nárysnou stopou, bokorysnou stopou. A máme zadanou přímku B, ale pouze máme její půdorys. A my budeme hledat axonometrický průměr přímky B tak, aby bylo splněné, že leží v rovině beta. No my už z toho předchozího příkladu víme, že když leží přímka v rovině, tak musí mít stopník na stopě. A protože ta rovina je právě zadaná stopami, tak bude výhodné na té přímce B určovat stopníky. No, půdorysný stopník samozřejmě bude ležet v místě, kde se přímka B1 protíná s půdorysnou stopou. To je asi jasné. Pojďme dál najít třeba bokorysný stopník. Ten bude vycházet hezky. Bokorysný stopník přímky B se hledá tak, že se podívám, kde B1 protíná osu Y. To je půdorys bokorysného stopníku. Označovali jsme ho M1. No a bokorysný stopník, jeho axonometrický průměr, bude na ordinále, tedy na rovnoběžce s osou Z. No a protože ten bokorysný stopník, přímka B musí ležet v té rovině, no tak stopník bude mít na stopě. No ale teď mám axonometrické průměry dvou bodů, o kterých vím, že na té přímce B leží, takže je můžu spojit a přímku B jsme našli. Příklad 4. Tady máme rovinu delta, opět zadanou stopami. No a v této rovině má ležet bod D, pro který známe pouze axonometrický průměr a půdorys máme najít. Právě tak, aby byla splněná podmínka, že D leží v té rovině delta. No, my k tomu využijeme nějakou přímku ležící v rovině delta, která tím bodem D prochází. Pro takovou přímku už totiž ten zbývající průměr umím sestrojit, to bylo v tom minulém příkladě. A protože axonometrie zachovává incidenci a já vím, že bod D leží na přímce, kterou si zvolím v prostoru, no tak on na obrazech té přímky bude ležet ve všech průmětech. No, pojďme si takovou přímku zvolit. Můžete zvolit úplně libovolnou přímku procházející bodem D. Já jsem tu přímku zvolila trošku speciálně. A to jako rovnoběžku s bokorysnou stopou, tedy vlastně přímka D bude rovnoběžná s bokorysnou. Je to, možná bych mohla říct, hlavní přímka třetí osnovy, rovnoběžná s rovinou ZY. Ale fungovala by obecně jakákoliv přímka procházející bodem D. A pro tu přímku D já sestrojím půdorys. No a půdorys toho hledaného bodu D pak bude na půdoryse té přímky. A o té přímce D vím, že leží v té rovině delta, tak jsem si ji volila, takže stopníky bude mít na stopách. Mám půdorysný stopník a nárysný stopník. Pro tyto dva stopníky já sestrojím půdorysy. Tak samozřejmě P1 bude splývat s bodem P. N1 bude na ordinále a na ose X. Ano, protože nárysný stupeň leží v nárysně, no tak jeho půdorys musí být na ose X, tam se promítne celá nárysna do půdorysu. No a teď mám půdorysy dvou bodů ležících na přímce D, takže spojím a mám D1. Vidíte, že to byla přímka rovnoběžná s bokorysnou, její půdorys je rovnoběžný s osou Y. To plyne z té mé speciální volby té přímky D. No a teď půdorys z toho bodu D bude na ordinále a na přímce D1. A tím jsme teda bod D určili tak, aby ležel v té naší rovině delta.
Příklad 5 už je na průsečík přímky s rovinou, který budeme v těch dalších příkladech hodně potřebovat. No a řeší se tou známou metodou krycí přímky. Tak, ta metoda krycí přímky se začíná tak, že jedním průmětem té přímky A proložíme přímku krycí, takže napíšeme třeba A1 rovná se K1. No a my vlastně hledáme průsečík přímky A s rovinou sigma, bude to bod R, a my ten bod R budeme hledat jako průsečík dvou přímek A a K. No, takže tu přímku K budeme používat. Abychom tu přímku K mohli používat s úspěchem, tak musíme znát pro ní dva průměty. Chybí nám ten axonometrický. Jo. Ovšem o té přímce K víme, že leží v rovině sigma, takže díky tady této vlastnosti můžeme axonometrický průmět narýsovat, no a pak právě nebudeme hledat průsečík přímky A s rovinou, ale už ten bod R najdeme jako průsečík dvou přímek A a K. Jak tu přímku K určit? No, my víme, že ta přímka K leží v rovině sigma, to znamená stopníky bude mít na stopách. Já použiju třeba nárysný stopník a bokorysný stopník. Pro tyto stopníky můžeme určit půdorysy. Jejich axonometrické průměty budou na ordinálách a na stopách. Spojíme a máme přímku K. No a my právě hledáme průsečík přímky s rovinou jako průsečík přímek A a K. V půdory se nám splývají, ale axonometrické průměty nám krásně určují průsečík. Můžeme si ho označit a můžeme určit i půdory z tohoto bodu. Na závěr už jenom potřeba určit viditelnost té přímky A. Pokud je rovina neprůhledná, tak část přímky A bude viditelná a část přímky bude neviditelná, s tím, že viditelnost se změní v tom bodě R. Když si představíte, jak je položená ta rovina a jak je položená ta přímka, tak určitě byste všichni správně určili, že z přímky A je vidět ta levá část až do bodu R a ta pravá část je schovaná. Příklad 6 je na opět průsečík přímky s rovinou, ale tentokrát rovina není zadaná stopami, ale řekněme třemi body. Ano, průsečík přímky s trojúhelníkem. Opět budeme řešit metodou krycí přímky. Takže zase jedním průmětem té přímky P proložíme přímku krycí. Před chvíličkou jsme prokládali krycí přímku půdorysem, pojďme teď proložit třeba axonometrickým průmětem, ať víme, že jsou možné obě varianty. Tou metodou krycí přímky pak vlastně průsečík přímky P s rovinou ABC nebudeme hledat jako průsečík přímky s rovinou, ale průsečík dvou přímek P a K. Přičemž víme, že ta přímka K leží v rovině toho trojúhelníka ABC, aby to fungovalo. Ano? Tak ten průsečík zase popíšeme R. No, abychom tu krycí přímku mohli použít, potřebujeme její půdorys a ten právě sestrojíme díky vlastnosti, že víme, že K leží v té rovině ABC. Sice tu rovinu nemáme zadanou stopami, ale trojúhelník je taky dobrý. My si totiž uvědomíme, že když leží trojúhelník ABC a přímka K v jedné rovině, tak K určitě ten trojúhelník protíná. Průsečíky v axonometrickém průmětu označíme třeba jedničkou a dvojkou. My sestrojíme půdorysy té jedničky a dvojky. Jedničkou jsme si označili místo, ve kterém se přímka K protíná s úsečkou AC. Takže jednička zcela určitě leží v prostoru na AC. No ale protože
axonometrie zachovává incidenci, no tak i v půdoryse musí ta jednička ležet na A1, C1. Totéž platí pro dvojku a úsečku AB. Teď máme ale dva body, o kterých víme, že určitě leží na přímce K, že? Jednička byla místo, kde se K protíná s AC, dvojka, kde se K protíná s AB. Oba dva ty body leží na přímce K, takže v půdorysu, když je spojím, mám přímku K1. A teď je potřeba si vzpomenout, že pomocí té krycí přímky hledám průsečík přímky s rovinou. A já ho hledám jako průsečík dvou přímek P a K. V axonometrickém průmětu splývají, to nevadí, protože v půdorysu už ten průsečík je krásně vidět. My si ho označíme a sestrojíme i jeho axonometrický průmět. Nakonec ještě určíme viditelnost přímky P. Pokud bude ten trojúhelník neprůhledný, tak přímka P někde vidět bude, někde vidět nebude. A viditelnost se změní samozřejmě v tom bodě R. No, když se podíváme třeba na viditelnost tady v tomto bodě, teď mám na mysli viditelnost přímky P a AB. Ve skutečnosti P a AB jsou mimo běžky. Ta, která je mám blíž, ta je v axonometrii vidět. Sestrojíme pomocnou ordinálu, prvně narazíme na P, pak narazíme na AB, to znamená v tomto místě blíž k nám leží P než AB, a to znamená, že přímka P je vidět od bodu R doprava, pak je schovaná za trojúhelníkem a pak vykoukne ven. A viditelnost jsme určili. Příklad 7 už je na řez tělesa, půjde o šikmý hranol. Nejprve si to těleso musíme dorýsovat. Pro hranol víme, že ta podstava ABCD leží v půdorysně, máte ji nakreslenou čárkovaně, a to z toho důvodu, že až nakreslíte těleso, tak budete ještě doplňovat viditelnost toho tělesa. No a čárkovaná čára se naplnou rysuje, přemění dobře, zatímco plná načárkovanou, to by se až tak dobře nedělalo. Takže máte celou podstavu tady zatím vyznačenou čárkovaně. Pro horní podstavu znáte bod A s čarou. Takže můžete narysovat jednu boční hranu A s čarou. Víte, že ostatní boční hrany jsou rovnoběžné a stejně dlouhé. No a z toho už vám vlastně těleso vyjde. Až máte narýsované všechny hrany, tak určujete viditelnost, protože axonometrie je takové názorné promítání, tak já si myslím, že ta viditelnost je snad jasná. No a teď můžeme rýsovat průsečí řez tady toho tělesa rovinou alfa. Bude se postupovat tak, že nejprve první bod řezu najdeme jako průsečík jedné boční hrany s rovinou alfa. Tak když se podíváte na boční hrany AA s čarou, BB s čarou, CC s čarou a DD s čarou, pouze pro jednu jedinou z nich tady máte zadaný rovnou i půdorys. Je to ta hrana AA s čarou, protože znáte bod A1 s čarou, půdorys tady tohoto bodu. Pro žádný jiný ten čárkovaný bod půdorys neznáte. Byli byste schopni ho dohledat, protože půdorys toho čtyřúhelníka horní podstavy bude zase stejný čtyřúhelník, který bude vycházet z bodu A1 s čarou, ale je to zase něco, co už byste museli dorýsovávat navíc. Jo? Takže jediná rozumná hrana, kterou bude rozumné teda používat v tom prvním kroku, je hrana AA s čarou a my budeme hledat její průsečík s rovinou alfa. Ten bod označíme A s pruhem, bude to první bod řezu na hraně AA s čarou. Je to průsečík přímky s rovinou, takže postupujeme pomocí krycí přímky. Třeba K,
Většinou ji tak značíme. Určitě budeme potřebovat i půdorys té hrany AA s čarou. Tak půdorys bodu A s čarou je zde. No a protože bod A leží v půdorysně jako celá podstava, tak A1 splývá s bodem A. Jo, takže tady ta přímka A1 je půdorys té hrany. Teď jedním průmětem tedy hrany AA s čarou prokládáme krycí přímku. Já proložím třeba půdorysem, ale mohli byste prokládat klidně i axonometrickým průmětem, je to úplně jedno. Aby se ta krycí přímka dala použít, tak musíme znát její axonometrický průmět. O té krycí přímce víte, že leží v rovině alfa. Protože my vlastně hledáme průsečík přímky AA s čarou s rovinou alfa a hledáme ho jako AA s čarou průnik K, že? Jo, takže ta přímka K musí ležet v té rovině alfa. To znamená, stopníky musí mít na stopách. Půdorysný stopník je teda tam, kde K1 protíná půdorysnou stopu. Nárysný stopník, tam se začíná od půdorysu N1, ten leží v místě, kde K1 protíná osu X. Sestrojíme ordinálu, tedy rovnoběžku s osou Z zase. No a na nárysné stopě nárysný stopník. Jo? Přímka K leží v rovině, stopníky má na stopách. Stopníky spojíme a máme přímku K. No a my pomocí té krycí přímky hledáme průnik hrany AA s čarou s tou rovinou alfa a my teď ten bod A s pruhem vidíme jako průsečík hrany AA s čarou s tou přímkou krycí. Označíme si. Zbylé body řezu by se daly hledat podobně, ale není to potřeba, protože my víme, že mezi podstavou a řezem je vztah afinity. Afinita je určená osou a odpovídajícími si body. Tak musíme určit, co je co. Tak osa afinity je průsečnice roviny podstavy a roviny řezu. Rovina řezu je alfa, to je jasné. Rovina podstavy. Hned na začátku jsme říkali, že ABCD je v půdorysně, takže rovina podstavy je půdorysna. Tak se zamyslíme, v jaké přímce se protne rovina alfa s půdorysnou. No to není nic jiného než půdorysná stopa. P roviny alfa. Tak. No a odpovídající si body, to je bod podstavy a bod řezu ležící na stejné hraně. To víme, že bod A odpovídá bodu A s pruhem. A teď už bych vám zase mohla říct, v afinitě, která bude takto určená, sestrojte obraz čtyřúhelníka ABCD, no a to bude ten náš hledaný řez. Takže pojďme na to. Víte, že se jenom několikrát dokola opakuje základní konstrukce afinity. Když teda chci najít obraz bodu D, tedy bod řezu na hraně DD s čarou, tak spojím AD, protože pro D obraz hledám a pro A obraz znám. Na stopě mám samodružný bod, který spojím s bodem A s pruhem, protože vzor té spojnice procházel bodem A, tak obraz musí procházet bodem A s čarou. Protáhneme a máme na hraně DD s čarou další bod řezu a máme dokonce část řezu v té stěně ADD s čarou A s čarou. Pojďme dál. Obraz bodu B, neboli bod řezu na hraně BB s čarou. Spojíme AB, najdeme samodružný bod a ten spojíme zase s A s pruhem, protáhneme a na hraně BB s čarou máme B s pruhem a máme další část řezu. Ještě nevytahujeme moc silně, na konci budeme řešit viditelnost. Poslední vrchol řezu, který nám chybí, je bod řezu na hraně CC s čarou. Tak, k tomu použiju třeba spojnici CB. Protáhnu si půdorysnou stopu, protože to je naše osa afinity. Tím získám samodružný bod. Vzor té přímky procházel Bčkem, obraz bude B s pruhem, samodružným bodem protáhnu.
a mám bod C s pruhem. Tím jsem našla všechny vrcholy řezu, můžu je pospojovat a určit správnou viditelnost a mám řez šikmého hranolu tou zadanou rovinou. Pokud byste rovinu měli zadanou jiným způsobem než stopami, tak se postupuje v podstatě stejně, s tím, že tu půdorysnou stopu časem byste stejně museli určovat, protože to bude ta afinita mezi podstavou, osaté afinity mezi podstavou a řezem. No, takže to byl příklad 7. Příklad 8 je řez kolmého hranolu. A ten hranol je opět s podstavou v půdorysně, takže pětiúhelník ABCDE leží v půdorysně. No a změna oproti tomu předchozímu příkladu je, že boční hrany toho hranolu jsou kolmé, to znamená půdorysem všech těch bočních hran je bod. Takže nemáme moci, jak proložit krycí přímku. No a my na to půjdeme tak, že vezmeme celou jednu boční stěnu, no a pak narýsujeme část řezu jakožto průnik tady té jedné boční stěny s rovinou řezu. Pojďme vzít třeba tu stěnu D, E, E s čarou, D s čarou. Rovina této boční stěny má stopy, které se tady teď objevily. Půdorysná stopa splývá s přímkou DE. No a protože ta boční stěna je kolmá k půdorysně, no tak nárysná stopa je rovnoběžná s osou Z. My se strojíme průnik těch rovin delta a sigma. Tak já už to tady zase vedle zapíšu. Delta průnik sigma bude část řezu v té stěně ED, D s čarou, E s čarou. Takže nám vlastně vznikne část řezu E s pruhem, D s pruhem. Ta část řezu bude ležet na průsečnici těch dvou rovin. Jak se najde průsečnice dvou rovin, to už známe z přednášky. Půdorysné stopy se protínají v půdorysném stopníku průsečnice, nárysné stopy se protínají v nárysném stopníku průsečnice, stopníky spojíme, ta přímka D je průsečnice těch dvou rovin, no a na ní leží část řezu E s pruhem, D s pruhem. Takže máme první část řezu. No a zbytek řezu už můžeme klasicky hledat pomocí afinity mezi podstavou a řezem. Tak, afinita je určena osou a odpovídajícími si body. Tak, jaká je osa afinity? Je to afinita mezi podstavou a řezem. To znamená, osa je průsečnice roviny podstavy a roviny řezu. Rovina řezu je ta rovina sigma. Ta byla zadaná stopami, že? Rovina podstavy, to se musím zamyslet, ve které rovině leží podstava, A, B, C, D, E, no a oni víme, že leží v půdorysně. Průsečnicí roviny sigma s půdorysnou není nic jiného než půdorysná stopa roviny sigma. Odpovídající hran body můžeme vzít třeba E s pruhem, E a E s pruhem, nebo D a D s pruhem, tady máme na výběr. Tak napíšu třeba, že D. Víme, že se zobrazuje do bodu D s pruhem. Směr afinity je tím pádem směr těch bočních hran. No a v takto dané afinitě bych vám zase mohla říct, že narýsujeme obraz pětiúhelníka A, B, C, D, E. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, všimneme si, že ta půdorysná stopa roviny sigma jde tak podezřele přes tu podstavu A, B, C, D, E. Což znamená, že část řezu bude ležet v té podstavě, tady tato část. Ano. Takže
Bod na hraně AA s čelou bude ležet tady někde pod podstavou. Bod na hraně BB s čelou taky bude ležet někde pod podstavou, protože ten řez bude procházet právě přes podstavu toho pětibokého hranolu. Já tím pádem můžu dokreslit řez tady v té přední stěně EAA s čelou E s čelou. No a jediné, co mě chybí na tom řezu, je ještě tady bod na hraně CC s čelou, protože vím, že ty body A s pruhem, B s pruhem bude dole pod tou podstavou, takže nám vlastně do toho řezu nebudou zasahovat, nebudou ho vytvářet. Jo? Takže jediné, co potřebuje pomocí té affinity zjistit, bod řezu na hraně CC s čelou. Ten určíme pomocí základní konstrukce affinity. Například spojíme DC, najdeme samodružný bod, musíme protáhnout kousek i stopu. Samodružný bod spojíme s bodem D s pruhem. No a na hraně CC s čelou nám vznikl bod C s pruhem. Tento bod leží v stěně CBB s čelou C s čelou. Tento bod taky, takže můžeme spojit. A máme i poslední část řezu a můžeme i vyznačit viditelnost toho řezu. No, takže takhle se příklad řeší, i když ten řez prochází přes podstavu. Kdybyste hledali obrazy těch bodů A a B v afinitě, už jsem říkala, oni by vyšli tady dole pod tou půdorysnou, pod podstavou. Jo? Ale protože to těleso je ukončené na té půdorysně, jo, ta podstava leží v půdorysně a dolů víc už to těleso nesahá, no, tak ten řez na té podstavě taky ukončíme. Příklad 9. Tady máme šestiboký jehlan s podstavou ABCDEF v půdorysně a vrcholem V. A nejprve sestrojíme těleso a určíme správnou viditelnost. Takže vrcholy podstavy spojíme s vrcholem jehlanu. Z nich vybereme obrysové hrany a určíme i na podstavě, které části podstavy jsou viditelné. A máme sestrojit řez jehlanu rovinou sigma, která je opět daná stopami. Stejně jako u šikmého hranolu budeme postupovat tak, že vybereme jednu boční hranu, sestrojíme její průnik s rovinou řezu, tím budeme mít první bod řezu a zbytek bodů řezu najdeme pomocí koordinátce mezi podstavou a řezem, tak jako jsme řezali jehlan v Monžovce. Pojďme na to. Vybereme jednu boční hranu. Tak já si vyberu třeba hranu AV. Mám dost na výběr, těch bočních hran je tam 6, takže vyberu si AV a dělám průnik s rovinou sigma. Získám tím první bod řezu, který si označím třeba A s pruhem. Je to průsečík přímky s rovinou, takže hledat se bude metodou krycí přímky. Tak bude potřebovat i oba průměty té hrany AV. Axonometrický průmět tu mám. Budu potřebovat i axonometrický půdorys. Tak půdorys bodu V je tady. No a půdorys bodu A bude na stejném místě jako bod A, protože ten bod A leží v půdorysně. Takže A1 bude splývat s bodem A. Takže půdorys té hrany bude vypadat takto. Jedním průmětem té hrany A proložíme přímku krycí, takže napíšeme třeba A1 rovná se K1. Tak K je krycí přímka. Já pak ten průsečík přímky s rovinou budu hledat jako průsečík přímek A a K. K tomu ale pro tu přímku K potřebuji axonometrický průmět. Ten axonometrický průmět najdu pomocí znalosti, že K leží v rovině sigma. Takže stopníky má na stopách. Pojďme najít stopníky přímky K. Půdorysný stopník bude ležet na půdorysné stopě roviny sigma
A pojďme najít ještě bokorysný stopník. Ten se hledá tak, že jeho půdorys je v průsečíku přímky K1 a osy Y. Sestrojíme ordinálu. No a ten bokorysný stopník M přímky K leží na bokorysné stopě roviny sigma. Stopníky spojíme a máme přímku K, tedy axonometrický průměr té přímky K. No a my jsme ji sestrojovali proto, abychom pomocí ní našli průsečík hrany AV s tou rovinou sigma a najdeme ho jako průsečík hrany AV s přímkou K. V axonometrickém průměru už je krásně vidět. Máme A s pruhem. Pojďme si všimnout, že ta přímka K1 prochází zároveň půdorysem hrany DV. Ano. Takže my pomocí této krycí přímky zároveň najdeme bod řezu na hraně DV. Přibyl tady ještě bod D s pruhem. Jo, to vyšlo náhodou, protože když jsme sestrojili A1, tak ta přímka A1 splývala s přímkou D1. Ano, procházela bodem D. Zbytek bodů řezu najdeme pomocí kolináce mezi podstavou a řezem. Kolináce je určená osou, středem a odpovídajícími si body. Určíme ty určující prvky a kolináce. Osa kolináce má to být kolináce mezi podstavou a řezem. Rovina řezu je rovina sigma, rovina podstavy je půdorys na opět ten šestiúhelník ABCDEF, jsme říkali, že leží v půdorysně. A musím přemýšlet, v jaké přímce se rovina sigma protíná s půdorysnou. Průsečnice roviny sigma s půdorysnou. No ale to není nic jiného, než zase ta půdorysná stopa roviny sigma. My jsme ji značili P sigma. Střed té kolináce je vždycky vrchol jehlanu, jako průsečník všech těch bočních hran. A odpovídající body, my tady máme třeba bod A a víme, že se zobrazuje v kolináci do vrcholu řezu A s pruhem. Nebo bychom taky mohli vzít bod D a jemu odpovídající D s pruhem. To je úplně jedno. Tak. V této kolináci musíme sestrojit obraz bodů B, C, E a F a tím budeme mít ty vrcholy řezu. Uděláme to tak, že jenom pořád dokola budeme opakovat základní konstrukci kolináce. Takže k bodu B najdeme jeho obraz, spojíme A, B, najdeme samodružný bod, ten spojíme s bodem A s pruhem a najdeme B s pruhem. No já myslím, že už to krásně zvládnete sami, tak jenom to v rychlosti projdeme. Spojíme BC, opět najdeme samodružný bod a spojíme ho s B s pruhem. Vzor té přímky BC procházel bodem B, obraz musí jít obrazem Bčka, takže B s pruhem. No a najdeme C s pruhem, D s pruhem máme, teď budeme chtít obraz bodu E, takže spojíme ED, zase budeme muset kousek protáhnout stopu. Najdeme tím samodružný bod, ten spojíme s bodem D s pruhem, no a na hraně EV máme E s pruhem, no a poslední bod F, třeba pomocí spojnice EF. Všechny vrcholy řezu spojíme a určíme správnou viditelnost řezu. Viditelnost řezu je stejná jako viditelnost podstavy, protože co není viditelné na podstavě, nebo neviditelné hrany podstavy mě krásně určí, které stěny toho tělesa nevidíme v axonometrii. No a tím pádem i ty části řezu v těch neviditelných stěnách jsou taky neviditelné. No a máme i řez jehlanu. Dnešní předposlední příklad je na průsečík přímky s
kuželem. Průsečík přímky s kuželem jsme řešili minulý týden v Monževě projekci, takže víte, že se hledá pomocí vrcholové roviny. Tak možná já to vrátím do toho stavu, v jakém bychom měli mít. No a zaprvé my sestrojíme vrcholovou rovinu VQR, nebo sestrojíme. Ta rovina je tam určená, že třemi body VQR, my s ní nějakým způsobem budeme pracovat. Budeme chtít sestrojit řez kuželu tady touto rovinou. Víte, že řezem bude trojúhelník, protože jde o vrcholovou rovinu a v takovém případě se začíná od řezu v podstavě. Ta podstava kuželu, to máme napsáno v zadání, že leží v půdorysně. Takže my budeme hledat průnik roviny VQR s půdorysnou. To ale nebude nic jiného než půdorysná stopa. Jakmile budeme mít řez v podstavě, který leží na té půdorysné stopě, tak nalezneme ten trojúhelník řezu. No a jakmile budeme mít řez, tak pak už jenom stačí najít body, ve kterých se řez protne s přímkou QR. Ano. Takže přímkou QR položím rovinu. Já vyberu tu vrcholovou, aby to bylo jednoduché. Tím pádem najdu řez jako trojúhelník touto rovinou a určím, kde se řez protíná s přímkou QR. Pojďme to udělat. Tak, my jsme říkali, že u toho řezu rovinou VQR začínám od řezu v podstavě a říkali jsme si, že ten řez v podstavě vlastně leží na půdorysné stopě roviny VQR. Takže teď si vlastně můžeme odmyslet ten kužel, nechat si tam představě pouze ty body VQR, no a určit stopu roviny, která je těmito třemi body určena. Tak určitě se nám bude hodit půdorysný stopník té přímky QR, protože přímka QR leží v té rovině VQR, takže půdorysný stopník její bude ležet na půdorysné stopě. Ještě si vezmeme jednu další přímku té roviny. Vezmeme třeba přímku VQ. Takže sestrojíme její axonometrický průměr, sestrojíme její půdorys V1 Q1, no a najdeme opět půdorysný stopník, protože opět jde o přímku ležící v rovině, takže stopník bude ležet na stopě. Stopníky spojíme a máme půdorysnou stopu roviny, třeba alfa, to je ta vrcholová rovina. Část řezu a část té stopy ležící v podstavě je vlastně už část řezu v podstavě. Ten řez můžeme takhle dokončit. Takže místa, kde se nám půdorysná stopa protíná s podstavu, spojíme s vrcholem. Máme ten trojúhelník řezu. A jenom najdeme místa, kde se nám ten řez protíná s přímkou QR. No a to jsou ty hledané průsečíky přímky QR s tělesem. Označíme třeba X a Y. Nakonec jenom sestrojíme, nebo určíme viditelnost. Já doufám, že v té axonometrii, jak je to všechno názorné, je vidět, že Y leží na viditelné části tělesa a X na neviditelné. To znamená, že viditelnost přímky QR zprava je vidět až po bod Y, pak je uvnitř tělesa, pak je schovaná za kuželem a pak vykoukne spoza obrysu. No a tím jsme příklad vyřešili pomocí vrcholové roviny. No a poslední dnešní příklad je na průsečíky přímky s hranolem. Nejprve musíme dorysovat hranol a pak teda určíme průsečíky přímky QR s hranolem. Pro hranol máme danou podstavu ve tvaru trojúhelníku, o kterém víme, že leží v půdorysně. A máme daný jeden bod horní podstavy B s čarou, takže spojíme body B s čarou.
Ostatní boční hrany budou rovnoběžné a stejně dlouhé, takže se strojíme rovnoběžky, kružítkem naneseme délku boční hrany a tím nám vznikne horní podstava, no a jenom určíme viditelnost toho tělesa. No a naším úkolem je určit průsečíky přímky QR s tím hranolem. No a my jsme stejný, no, podobný příklad řešili minulý týden v Monžově projekci, takže víme, že průsečíky přímky s hranolem se hledají pomocí takzvané směrové roviny. Takže určíme směrovou rovinu. Přímky QR. Ta směrová rovina obsahuje přímku QR a je rovnoběžná s bočními hranami toho hranolu. Aby byla ta směrová rovina skutečně rovnoběžná s bočními hranami, tak musí obsahovat nějakou rovnoběžku s boční hranou. Ano, tím zajistím, že bude správně nakloněná a že s tou boční hranou bude rovnoběžná. Takže jak určit směrovou rovinu? No určitě pomocí přímky QR, to je jasné. A pak pomocí přímky, která bude s tou boční hranou rovnoběžná. Tak teď tam přibyly nějaké dvě modré přímky. Tak tady tato přímka je rovnoběžka bodem R s boční hranou. Já jsem se rozhodla, že tu rovnoběžku s boční hranou povedu bodem R, což je v pořádku. R leží na té přímce a není tam žádný problém. Akorát pro tady tuto modrou přímku potřebuji ještě její půdorys, abych s ní mohla pracovat. A to je tady ta druhá modrá přímka. Ona prochází bodem R1. Má to být půdorys tady té rovnoběžky s boční hranou, takže ona musí být rovnoběžná s půdorysem boční hrany. A půdorys boční hrany, tady jeden mám, je to spojnice B, B1 s čarou. Jo, takže tady tato přímka je bodem R1 rovnoběžka, tady s půdorysem boční hrany. Tak teď máme tu směrovou rovinu určenou přímkou QR a tou rovnoběžkou. Takže to v pořádku. My musíme určit řez hranolu tady touto rovinu. Víte, že řezem bude rovnoběžník a že u hledání toho řezu se začíná zase od řezu v podstavě. Takže my v první řadě přemýšlíme, v jaké přímce se ta směrová rovina protne s půdorysnou. No, jakmile budeme mít ten řez v půdory v podstavě, tak dokončíme řez pomocí rovnoběžek s bočními hranami. No a nakonec najdeme místa, kde se řez protíná s tou přímkou QR. A to je celý postup prostorově napsaný. Takže pojďme tady k tomu bodu. My chceme najít přímku, ve které se ta směrová rovina, teď mám určenou dvěma různoběžkami, protíná s průmětnou pi, s půdorysnou. To není ale nic jiného než půdorysná stopaté směrové roviny, že? Takže mým úkolem vlastně teďka je takovou dílčí úlohou. Mám rovinu danou dvěma rovnoběžkami, QR a tou modrou přímkou a mám určit půdorysnou stopu tady té roviny. K tomu potřebuju půdorysné stopníky. Půdorysný stopník přímky QR je tady. Půdorysný stopník přímky té rovnoběžky je tady. Já je spojím a půdorysnou stopu mám narýsovanou. Jo? Je to ta přímka P sigma. Je to stopa směrové roviny. Tím mám část řezu v podstavě. Ten řez můžu dokončit, takže z těch bodů, kde se půdorysná stopa protíná s podstavou, vedu rovnoběžky s bočními hranami.
Můžete kreslit se správnou viditelností, no a řez v horní podstavě bude rovnoběžný tady s tou stopou. Mělo by vám to tak být. A nakonec už jenom určíme body, ve kterých se řez protíná s tou přímkou QR. Jeden bod, druhý bod. A našli jsme je. No, poslední, co musíme udělat, je určit viditelnost té přímky QR. Já myslím, že tady je zase vidět, že bod X je na viditelné části, bod Y na neviditelné, tedy přímka QR bude zleva až po bod X viditelná, pak bude uvnitř tělesa a bude se schovávat, pak se bude schovávat za tělesem a vykoukne až za tady tou hranou, až za obrysem toho hranolu a pak už bude vidět až doprava. Takže to byl průsečík přímky s hranolem. Průsečík přímky s válcem by se řešil naprosto analogicky. Vezmete směrovou rovinu, řez tou směrovou rovinou bude zase rovnoběžník, no a určíte průnik rovnoběžníka řezu s tou přímkou zadanou a je to. No, tím jsme prošli jak na přednášce, tak ve cvičeních takové ty polohové úlohy a základní úlohy o tělesech. Takže pro tento týden se s vámi loučím a příští týden uděláme osvětlení těles a pak se ještě podíváme na kolmou axonometrii. Takže zatím, nashledanou.